finanční bezpečnost, data na jednom místě a exporty do účetnictví. Na všech kartách máme automatické dobíjení s tím, že samozřejmě pokud je potřeba vyšší potřeba těch financí na kartě, tak jsou běžně zavedeny ty jednorázové schvalování dobíjení karet s tím, že ty žádosti jdou systémem a pro mě je to teda nejjednodušší samozřejmě, protože mám pořád tu aplikaci u sebe, takže v řádu 10 000 ty jednorázové náklady schvalujeme přes systém jednorázové nabíjení karty. Díky systému FIDu se nám povedlo zrušit kompletně pražskou pokladnu, což byla v podstatě jediná pokladna společnosti jako taková. Mezi lidma tak v podstatě jsme měli rozděleno zhruba 500 000 korun a v tuhletu chvíli se to jako průběžně na ty karty nabíjí. Jo. Ono i tak toho 500 000 korun je minimálně v oběhu, ale je to tak, že pořád je to z hlediska bezpečnosti na kartách a ne někde po kapsách, dá se jednoduše říct. Kdybych měnila pozice, kdybych teda měla odejít po těch letech z naší společnosti, tak myslím, že jo, určitě. Určitě pokud by nebyl zavedený, tak by to byla jedna z věcí, o kterých bych přemýšlela. Zvládne to, já si myslím, že každá určitě.